Takže čau, jsem Mary a vítám vás na svém kanále Fotbalový deník a doufám, že jste rádi, že pro vás obnovuju sérii se samolepkami. Asi měsíc nevyšlo video, já vím, ale měl jsem teďko hodně fifi a na samolepky jsem úplně zapomněl. Mám tady jedny samolepky, který jsem vyměnil s jedním fanouškem, kterýmu jsem taky poslal svoje samolepky, takže mu tímto děkuju. A my se podíváme prvně na ty samolepky, co jsou tady od něj. A vidíme, že to tady v tomto papíře žádný vzkaz tady není. Kdybyste chtěli, můžete k tomu napsat nějaký vzkaz, ale my se podíváme postupně, co tady bude. Daniel Schwab. Jadson, nevím, jak se to čte, pardon. Frank Ribery, to je pěkný. David Alaba. Kyle Walker. Rafael Guerreiro. Mariño. Mamadou Dahoud. Miralem Pjanic. Toho mám, toho jsem asi ani nechtěl po něm, ale poslala mi to. Kanadsko-japonský národní tým, Grêmio, německý a mexický národní tým, Jürgen Damm, Brel Embolo a poslední samolepkou Samir Handanovič. Takže moc mu děkuju za výměnu, doufám, že ti moje samolepky už taky došly. No a my se podíváme rovnou na první balíček, který tady máme, aby jsme to úplně nezdržovali. A aby to video nebylo nějak extra dlouhý, aby vás dlouho nezdrželo, abyste prostě ve stručnosti viděli, co mi padlo. A určitě pokud chcete vyměnit, abyste mi pod video na Messenger Eduard Nosek nebo na Instagram Fotbalový deník, tam se můžeme kontaktovat a vyměnit. První samolepkou je tady. Tiago, tak to je hodně pěkný na úvod takovýhle borec. Dál tady je Walid Azzaro, což je vzácný hráč z týmu pocházícího z Egypta, jako si nespomenu na to jméno. Ale super, to vzácná karta. Samuel Gigio, to už máme asi dvakrát na výměnu. Pak tady je Maximiliano Romero, já to nějak komolím. A poslední samolepkou v tomto balíčku, vzácná samolepka Realu Madrid. Díky moc za tento balíček, i když jsem si vlastně koupil ze svých peněz. Mimochodem tady vám ukážu balíček samolepek, který mám na výměnu, je jich fakt hodně. Takže tohle to všechno je na výměnu, kdyby někdo chtěl vyměnit, napište mi do zpráv, domluvíme se, vyměníme. Jdeme na balíček číslo 2, ve kterém uvidíme, jestli něco bude. Každopádně ještě nemáme Messiho, jak asi víte, takže Messi už by časem taky mohl padnout. A je tu ikona španělského fotbalu Iker Casillas. Pokračujeme kým? Stefan Jovetič z Monaka. Monako se bohužel potápí, ale teď se docela zvedá, dá se říct. Jovetič, tuhle samolepku možná mám, nejsem si jistý. Dál tady je kdo? Rafael Carioca. Nemám, myslím, Malcolm, to je takový hráč, který když hraje, tak hraje docela solidně, ale bohužel moc nehraje. Další samolepka, Nacho Fernandez, padá to pěkně, já už teď nejsem jistý, který hráče mám a který nemám, protože už jsem fakt dlouho neotvíral. Každopádně my se ještě podíváme na další dva balíčky. Jdeme na to. Není na co čekat, myslím, že jste všichni napatí, co nám dneska padne ještě. Kdyby tam byl ten Messi, vůbec bych se nezlobil. První samolepka. Cristiano Ronaldo. Tak to vypadá, že peklak z FIFA se nám přináší sem, padl nám opět Cristiano Ronaldo. Myslím, že Ronaldo už mám. Já se podívám, jestli už Ronaldo nemám. Každopádně, jestli si budete chtít ukázání Alba, tak mi to napište a můžu ho natočit, takže pokud chcete ukázání Alba, napište to do komentáře, když tam těch komentářů bude hodně, tak to natočím a Ronalda nemám, já nemám Ronalda, tak to je nádhera, já jsem se to možná spletl a mám Messiho, Messiho taky nemám, každopádně to je nádhera, protože my máme Cristiana Ronalda, kterýho ještě nemáme, tak to je fakt super. Další samolepka, Zelius z Kavverských ostrovů, pak tady je logo Borussie Dortmund a další samolepka, Gaston Pereiro, uruguajský reprezentant, to znám, a poslední samolepka, další vzácný Real Madrid, tak tohle se hodně cení, takovýhle samolepky jsou hodně super, ale my tady máme ještě poslední pack, ve kterém může padnout něco dobrého, ale my už jsme pro dnešek úspěšní, padne nám hráči Real Madrid, Ronaldo, takže fakt jsem moc rád, že nám to takhle popadalo, no a máme tady teda poslední pack dnešního večera, dnešního dne teda, a je tady
Phil Foden, jako to karta, myslím, že to bude ta karta spíš do těch talentů, než do Manchester City, jinak by nebyla vzácná, ale určitě se bude moc hodit. Stefanie Ovetyš dneska po druhý, takže duplikát. Benjamin Mendy z Manchester City, to je super samolepka, poslední dvě samolepky, let's go. Angel Di Maria, tyko je docela ve formě, asi před dvěma nebo před dvěma týdny cca, no před dvěma týdny dal neskutečný gol proti PSG, fakt se mu to proti to melu, proti Manchester United, omlouvám se. A poslední samolepka teda, Alisson, který máme asi dvakrát na výměnu. Takže tyhle ty duplikáty se hodím stranou, no a velice dobrý back opening, hodně nových samolepek, můžu opět vyměňovat, pokud máte zájem, můžu vyměňovat i z mistrovství světa, těch mám taky hrozně moc na výměnu, asi 100, ale pro dnešek by to teda už bylo všechno, já se s vámi teda loučím a podívejte se na stará FIFA videa a u dalšího videa. Čau.